super síla. Ten, kdo to ví, přišel čas, jdeme si hrát. Ta nejlepší parta míří dál za vámi. Čas na bodliny. Tak, co vy na to? Myslím, že je to odpad. Ale můžu z toho udělat hračky, takže za mě dobré. Nicméně pořád ještě musíte projít poslední fází televizního vývoje. Vaše show musí oficiálně dostat zelenou. Jako od prezidenta studia? Ne, ne, ne. Konečné rozhodnutí závisí na kole štěstí. Když se zastaví na zelené, natočíme vám celou sérii vaší show. Takže celý tenhle proces závisí na štěstí? No jasně, takhle to v Hollywoodu funguje. Máte celkem 3 pokusy. Hodně štěstí. Dokola, dokola, kolo se otáčí. Uvidíme, jestli vaši show zabrak označí. Nepopulární. Sorry, vaše show je mimo. Další 2 pokusy získat zelenou. Nezajímavá. Sorry, vaše show je nezajímavá. Máte poslední šanci získat zelenou. No tak star, pozitivního myšlení, holka. Dokážeš to. Opři se do toho. Ach, cítím štěstí. Cítím spoustu štěstí. Zelená. Gratuluju vám. Vaše show má oficiálně zelenou. Ne, moc se neradujte. Vaše show je tak špatná, že nebude mít víc než 1 sérii. O rok později. Nejlepší show! Mýlil jsem se. Vaše show je trhák. A všechny hračky jdou totálně na dračku. Jo, jo, budou z nás boháči. Ne, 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 tak to v Hollywoodu nefunguje. Prachy nedostanete vy? Ale já. Co? Na vaší show jsem vydělal tolik peněz, že si konečně mohu postavit svoji armádu hraček a ovládnout svět. Ale ne, náš úspěch se obrací proti nám. Typický Hollywood. Tak tohle ti neprojde, Toymastre. Zkuste mě zastavit. Nebo ještě líp, zkuste zastavit je. Na bodliny. To nebude snadný. Udělali jsme je super hustý. Titáni do toho! Proč jsme mu dali tolik zbraní? Protože je to super hustý. Špičáku! Cech pomalej! Příliš hustý! Skončili jste, titáni. Zničili vás vaše vlastní hloupé výtvory. Je super, bejt šéf. Počkat, slyšeli jste to? Říkal, že je šéf. Správně to jsem. Jsem velký šéf. No, je jen jedna věc, které postava z videohry neodolá. Boji se šéfem! Co to děláte? Zpátky? Všechen ten průzkum a vývoj se nakonec vyplatil v boji. Co na to říct? Znám svý videohry.